začátku dávám se před jedlo a české formule ligy mezi Štěpolicemi a Pískem, jeho sponzorem je firma RFLZA. Dnes budeme slovat zápas mezi Vězavým metodologi, toto Štěpolice a Pískem, který je aktuálně na 17. místě. Ještě před začátkem zápasu bych vás tam upozoril na naši tabulu, ve které jsou také doplňky sponzorované. Tak já si myslím, že na to, jaký bylo počasí dneska, umorný vedro, tak se hrál z obou dvou stran celkem slušný zápas. Co se týká našeho hodnocení, jsme samozřejmě zklamaný z toho, že
jsme nedokázali po druhý za sebou vlastně už to bodový, ten bodový zisk přetavit do těch dvou bodů. Vlastně dvakrát jsme prohráli jak s Benešovem, tak i dneska se Štěchovicema na penalty. A i když v druhém poločase jsme třeba byli možná o trošku blíž k tomu vítězství. Jo. Takže myslím si, že na to, jaký bylo počasí, tak se obou stran se hrál velice kvalitní fotbal. Samozřejmě asi diváci by možná chtěli víc šancí, ale jsem nakonec vyhráli domácí na penalty a nás to trochu mrzí a samozřejmě musíme se koukat dál. Dnešní zápas, hodnocení, velký vedro a hlavně oba dva manšafty měli dobrý obrany a ty tady dominovali, útoky se neprosadily, jestli měli písečtí dvě, tři možná šance, Soukup zachránil, my jsme taky nějaké šance tam měli, ale myslím si, že typický remízový zápas a chtěl bych klukům poděkovat, protože sestava, která dneska nastoupila, byla hodně komplikovaná, máme dost zraněných hráčů a v tomhletom vedru nikomu bych to nepřál na tom hřišti, že to jak v pekáči. Takže klukům děkuju a myslím si, že naprosto zasloužená remíza.